Ojalá. Teda, nemôžeme na parásno. Hluchavky z hluby jedou na start. A první zad byl úspěšný. Základna v všechno pořádku, nádherný košíček od první Mravence. Bude voda. Krásně rozběhnuté, voda tam je. Trojnice se s tím nemaže. Co na to proudačky? Hlubina postupuje! Černé rakety v hlubině nám právě odstartovaly. Proudavský výborně, rozdělovačka taky a... Bylo to vítězství britské ruze. Nechtěl jsem to nějak hrotit před tímto soubojem, ale... Je to jasné, vítězství putuje po hlubině, ale obě dvě družstva si zaslouží pochvalu. Je to paráda, je to vítězství pro hlubině. Hlubině si odváží palmu vítězství z dnešního kola. To dobrý. Jsi to totálně nebo? Co mi mě rozvysvětli? Chtěla, že jste vůd, jo.